Já se přesně... Sedm nás! Budeme se tačit blízka. Sedm nás! Sedm nás náhodou, je mu a je za vodou. Za vodou. Za vodou velikou, rozešel se s Monikou. S Monikou. Dobrý den. Dobrý den. Sedm nás. Sedm nás. Teď už je dobrý volnej, jak ještě mu svolnej, ale jak já loupa, jak jen mu to říct, já už tomu touhou, hořím po něm touhou, ten zbytek týden, hlavě zmatek mám, zmatek mám. To mi nikdo vlastně chtěl. Zmatek mám. Sedm nás. Sedm nás. Tak je. Že mám perfektní, perfektní, perfektní. Perfektní. Perfektní prsty, že ty si vezmu, jestliže přijde k nám. Sedm nás. Sedm na... Přijdi k nám. No a co? No nevadí. Kurva, to je nějaká dlouha. Nej, zabiju. Sedm na... Nej, zabiju tu. Sedm na... Nás náhodou, jemu a je za vodou. Za vodou. Za vodou velikou, rozešel se s Monikou. Monikou. Sedm nás. Děkujeme.